Vývoj mozku je velice dlouhý a náročný proces. Třeba, že započal již dávno před narozením, bude pokračovat až daleko do puberty. Většina dětí se rodí až ve chvíli, kdy jsou zralé na to čelit venkovnímu světu. Nervový systém však narozením svůj vývoj zdaleka nedokončil. Život vně matčina těla je zásadní právě proto, aby mohlo dojít k jeho rozvoji. Během těhotenství a prvního roku života mozek rychle roste. Když se dítě narodí, má mozek asi čtvrtinové velikosti ve srovnání s dospělým. Když o tom budete přemýšlet, je to docela ohromující. Hlavně, když si představíte jeho ručičky a nožičky a to, jak by dítě vypadalo, kdyby je mělo čtvrtinové oproti vám. Od chvíle, kdy dítě přišlo na svět, je připraveno se učit. Pokud bude mozek dostatečně stimulován zrakovými a sluchovými podněty, bude jako malá houba, která vstřebává vše, co se kolem něj děje. Pokaždé, když se vám děťátko podívá do tváře, stimuluje tu část mozku, která má na starost zrakové podněty. Postupem času v tom bude dítě mnohem šikovnější a výkonnější. Když se dítě narodí, je jeho mozek a nervový systém hodně nezralý. Proto se na začátku života děti moc nehýbají ani příliš nevnímají, co se děje kolem nich. Nejvyvinutější částí mozku je ta, která má na starosti základní reflexy, tedy pláč, sání, ale také dýchání, krevní tlak a tep. Děti se však vyvíjejí hodně rychle a ve věku 3 měsíců vyzrají natolik, že některé z reflexů, s nimiž se narodili, třeba úchopový reflex a spontánní pláč, pomalu zmizí. Paměť je také fascinující věc. Část mozku řídící paměť není při narození zralá a během prvních 2 let projde neskutečným vývojem. Proto se dlouhodobá paměť vylepší až právě kolem 2. roku života. Jak vidíte, i paměť se vyvíjí. Děti se však učí tak rychle. Už ve věku 10 dní si dítě například zapamatuje, jak voníte, a kolem 3 měsíců vás již pozná. Pro zdravý růst a vývoj mozku je samozřejmě nezbytná správná strava, hlavně v prvních 2 letech života. Věřila byste, že po narození si jen mozek bere 70% veškerých živin? Tuky jsou také velmi důležité, jelikož jsou zdrojem nezbytných mastných kyselin. Některé tuky také obsahují nenasycené mastné kyseliny, takzvané LCP kyseliny, které jsou potřebné nejen pro vývoj mozku, ale i zraku a nervových tkání.